Dobrý den, z krásného stadionu Santiago Bernabéu a vás zdraví Jaromír Bosák a společně se mnou i Petr Svěcený. Dlouho očekávaná chvíle je tady, hráči právě rozehráli první poločas dnešního utkání. Dani Alves. Hráči Barcelony postupují k bráně soupeře. Dani Alves. Robinho ulovil přihrávku soupeře. Boj muže proti muži. Pozor na takovou ztrátu. Dani Alves. Lionel Messi. Antonio Nocerino. Mít takto pracovitého hráče, to je snem každého trenéra. Slušná přihrávka. Soupeř bojuje o míč. Při jiné příležitosti by klidně rozhodčí mohl odpískat penaltu. Daniele Bonera. Našel ho pěkným pasem. Ostrý zkus. Fantastická šance. Příležitost pro hráče AC Milan. Piqué. Xavi. Dani Alves dostává přihrávku do křídla. Zkouší se dostat do šance. Zkusí to. Bráně dostal stopku, obětavý blok. Pas podél postranní čáry a rozehrává soupeř. Ačkoliv roztažení hry na křídlo nebylo vůbec špatné. Přihrávku zachytil bránící hráč. Xavi. Vyzkouší Fabregas pozornost brankaře. Zachytil přihrávku a zmařil jasnou příležitost. Přihrává přesně. Xavi Hernández nenahrál dvakrát přesně. Tak výhoda pro soupeře. Míč opustil hrací plochu jen těsně vedle rohového praporku. Je to out. Obránce osvědčil výbornou poziční hru a nebezpečnou přihrávku se mu podařilo vystihnout. Kdo se ujme hození míče do hry. Nachází ho dobrou přihrávkou. Přišli o míč. Mladičký Španěl Fabregas. Lionel Messi. Skvělé vystihnutí přihrávky. Obrana si teď může vydechnout. Jeden z jejich mužů byl včas na správném místě, aby dokázal zlikvidovat nebezpečnou přihrávku. Bravo! Zbývá ještě odkopnout míč od branky. Xavi. Tohle, to může být nebezpečné. Málo kdy míří vedle. Kvalitní přihrávka. Rýsuje se tu určitá možnost na ohrožení branky.
Bezchybná přihrávka. Hra pokračuje. Přihrál dobře. Fanta. Dobře střela. Barcelona dává gól. Zápas zatím nabídl šanci jako šafránu, ale toto gól by mohlo situaci změnit. Ano, právě v takovýchto zápasech je první branka důležitá. Hra se poté víc otevře a kvalita hry se zvedne. Xavi. Výborně mu přihrál. Z toho by mohla být šance. Sergio Busquets. Výškalka hlavního arbitra ukončila první půli. Skóre se zatím neměnilo. Nějak výrazně stav je 1-0. Stadion Santiago Bernabéu, kde byl právě zahájen druhý poločas dnešního zápasu, se opět zaplnil do posledního místečka. Nabízíme statistiku držení míče. Dostává se do příležitosti. Špatně to teď provedl, jeho přihrávka končí v autu. Xavi s míčem u nohy vyráží směrem na bránu. Dobrý pas. Chystá se ke střele. Výborný postřeh. Rok pro Barcelonu. Míč opustil hrací plochu, takže následovat bude odkop pro brány. Xavi. Dobrá přihrávka. Předává míč spoluhráči. Dostanou se barcelonští ještě do šance. Výborně drží míč a čekají, až se v obraně soupeře objeví okénko. Zprava mu přichází pomoc. Znamenitý centr. Po tomto nepovedeném centru může nyní založit protiútok soupeř. Dobrý pás. Nádhera. Přesně mu odebral míč. Teď si přihrávají báječně, drží míč, soupeře nepouštějí do hry. Hodí dlouhý aut. Milan chystá střídání. Mladičký Španěl Fabregas. Velmi hezky našel spoluhráče. To byl rychlý konec akce. Tak, tohle byl zákrok jako přitla, ale pořád v rámci pravidel. Jednoznačně si tím zjednává respektu soupeře, který se mu asi bude chtít spíše vyhýbat. FC Barcelona jde vpřed.
No a je tu skluz. Urby Emanuelson. Tak, tady se něco fajnového rýsuje. Obrana zasáhla. Situaci vyřešil s kluzem. Přesná přihrávka. Obrana odvrací. Hazování. Výborná přihrávka. Hledá si prostor ke střele. Dokázali to. Máme opět vyrovnáno. Nehrají dnes povedený zápas, přesto se jim ale podařilo dostat se zpět do utkání. Fotbal je nevyzpytatelný. Můžete mít spoustu šancí a branku nedat, zatímco soupeř vytěží z minima maximum. Dani Alves. Sergio Busquets. Skvěle to rozjeli. Akce běží dál. Akce selhala. Posílá mu pěkný míč. Výhodu rohového kopu dostává AC Milan. Pokud by se podařilo skórovat, no tak by to samozřejmě cesta k vítězství. Přece jen střela. Míč se vrátí k rohovému praporku. Jde do skluzu, rozpíhá se ke střele. Takže by teď stopku vystavila obrana. Vůbec to neprovedl dobře, soupeř bude vhazovat. Kevin Prince Boateng. Nadějná akce. No tak tudy to nepůjde. Po základní hrací době se týmy rozcházejí smírně. No, nevypadá moc klidně. Nedal golmanovi šanci. Ano, je to gól. Nepřijde mi, že by si zrovna věřil. Rozlomil síť. Slyšeli jste tu ránu, to byl balvan, který mu spadl ze srdce. Míč na značku pokutového kopu staví Lionel Messi. Je to tam. Tak to byla velmi dobře provedená penalta. Na tuto střelu neměl brankář nárok. To byl infarktový moment. Další na řadě Xavi Hernández. Přišel, kopl, trefil. A hlasitě si odfrkl. Dalším, kdo se ujme pokutového kopu, bude Robinho. A střela olízla břevno. Pár centimetrů a bylo by všechno jinak. Kopnout další penaltu přichází Daniel Alves. A skóruje. Psychicky mívá navrch brankář a proto si každý střelec nahlas oddychne. Ten tam spadl po anglicku. Sice se štěstím, no ale počítá se. Celé je to na něm. Právě on může rozhodnout o vítězství. Nenechal se ničím rozhodit a neomylně rozhodil síť. Zvítězili.